Takže já vás zdravím při dalším našem společným videu. Je tady se mnou opět Robert. Ahoj, zdravím. Tentokrát máme takový pro vás připraven speciální video, který se bude týkat vlastně soutěže, kterou pro vás chceme udělat. Natáčíme tak, jak jste si možná všimli, trochu v jiném prostředí. Stěhovali jsme trochu firmu, takže tentokrát to bude trochu lepší. Za zádama už nevidíte žádný regál, ty jsou sice tady všude kolem nás, ale má to trochu lepší úroveň, si myslím, co se týče toho videa, toho prostředí. Ale teďka rovnou k věci. My jsme se rozhodli tady s Robertem, že chceme trochu motivovat naše současní klienty, ale i budoucí, kterým sestavujeme jídelníček, trénink, ať buď jídelníček na přibírání nebo na hubnutí. A chtěli bychom prostě zorganizovat pro tyhle lidi soutěž o hodnotné věci. Vymysleli jsme to, že uděláme vlastně dvě výhry, nebo vlastně jedna výhra, která bude rozdělena, ten výherce si bude moct vybrat. Pravidla pak řekne Robert, já jenom řeknu teda, o co se hraje. Bude se teda hrát, nebo bude se soutěžit o Pulsmetr Polar RCX3. Vlastně já ho teda tady nemám teďka fyzicky, ale je to pulsmetr v hodnotě 5000 korun. Parametry o tom, co to umí, jak to umí, si můžete slídnout na našich stránkách. Teďka byste měli na videu vidět odkaz, takže stačí kliknout a přečíst si to, abyste viděli parametry. Je jak dámský, tak pánský, takže pokud vyhraje žena, může si vybrat v bílé barvě, pokud vyhraje muž, může si vybrat v černé barvě. Hodinky jsou naprosto krásný, super. A pokud ten výherce nebude mít zájem o hodinky, tak si může vybrat libovolně suplementy v hodnotě 5000 korun. To je tak jakoby na úvod, o co se hraje. Teďka Robert řekne, jaký jsou podmínky té soutěže, co vlastně vůbec musíte vy udělat pro to, abyste se mohli té soutěže zúčastnit. A řekne nějaký asi datumy, od kdy do kdy to bude platit a kdy to vyhlásíme toho výherce eventuálního. Takže Robert může pokračovat. Takže hlavní podmínka je to si u nás objednat jídelníček nebo jídelníček s tréninkem. Samostatný trénink do toho nespadá, protože samostatný trénink nám neudělá takový progres jako jídelníček. Takže nutný je objednat si u nás jídelníček, který stojí 990 Kč, nebo komplexní program jídelníček s tréninkem za 1390 Kč. S tím se dostanete automaticky do soutěže. Pak už záleží na vás, jak s tím tréninkem, jak s tím jídelníčkem naložíte, jakou budete mít vůli a tak dále, protože se bude hodnotit progres za 3 měsíce, tedy zlepšení. Můžete si objednat jak objemový jídelníček, tak dietní. Bude se hodnotit progres jak v přibírání svalové hmoty, tak v redukci tuku. Prostě je to úplně jedno, jestli přiberete nebo zhubnete, progres je viditelný tak nebo tak, bude se hodnotit obojí. Takže všechny dáme dohromady, jak dietáře, tak ty, co pojedou objem, všechny dáme dohromady a budeme hodnotit nejlepší progres k lepšímu samozřejmě. Platí to pro všechny, kteří si objednají náš program teď během září. Ty, co si objednají už v říjnu, nebude to pro ně platit. Prostě jenom během září, takže pro budoucí klienty a pro naše současní klienty, pro všechny, co si objednali během června, července a srpna. Protože tam ještě, když si objednali v červnu, tak tam je progres za červenec, srpen, září. Ale pro ty, co si objednali ten jídelníček vlastně teď, dříve, co už našimi klienty jsou, musí poslat ten svůj progres vlastně po 3 měsících spolupráce. Čili to znamená, že když si někdo objednal jídelníček v červnu, musí poslat ten svůj progres a ty svoje fotografie před a po musí poslat do září. Když v červenci musí je poslat do října a tak dále. Prostě aby neměli výhodu před těma současnýma klientama, aby třeba neměli ten progres za půl roku, ale by byl opravdu 3 měsíční. Tím jsem začal i ty podmínky soutěže, musíte se vyfotit před a po, nejlepší za stejného světla a při stejných pózách. Neříkám, že ta fotografie musí být jedna, můžou být tři, vybereme tu nejlepší, nějaký progres, ale úplně nejlepší bylo třeba, jak nám to poslal teď ten poslední klient, který jsme ukazovali jeho progres v objemu, myslím, že se jmenoval Rapák Mikuláš, takže to rovnou nám tu fotku poslal před i pospojenou sám s tím progresem a my už jsme viděli prostě, už jsme s tím neměli práci, akorát jsme to zveřejnili, bylo to super udělaný. Akorát tam byla teda změna světla, což si myslím, že nehrálo roli, ten progres tam byl markantní, ale znáte to, na internetu jsou různě šťouralové. Takže bylo lepší za stejného světla a tak dále.
Další věc, všechny vlastně vyhlášení teda bude, protože naši současní, teda naši budoucí klienti, když si objednají teď během září, tak ty 3 měsíce, to je vlastně říjen, listopad, prosinec, takže vyhlášení soutěže bude až někdy v lednu, kdy to dáme všechno dohromady. Všechny progresy zveřejníme na našem Facebooku, samozřejmě možná se k tomu přidá i Michal s kulturistikou, že by to nějak spojili, aby určitě to bude i na kulturistice, takže těch lidí bude mrak, který budou moct hodnotit ty progresy. Takže samozřejmě vyhraje ten, kdo bude mít nejvíc lajků. My si vyhrazujeme právo, jak Michal, tak já, že koho vybereme my, buď já nebo Michal, každý zvlášť, samozřejmě můžeme dát stejnému člověku, ale myslím si, že třeba každý dá jinému, to už záleží, komu se kdo bude líbit, uděláme to opravdu objektivně, tak náš hlas bude za 20 lajků, aby jsme měli nějaký přednostní právo před ostatníma. Každý, takže já za 20, Robert za 20. Tak, přesně tak. A zbytek se dočte prostě z těch lajků všech uživatelů, co navštěvují naše Facebooky a tak dále. Takže si myslím, že to je super motivace. Neděláme to jenom proto vlastně, když to tak vemete, ta výhra je v hodnotě 5 000, takže to není vlastně, nejdeme za ziskem, protože se zase de facto to, co třeba možná vyděláme na těch jedničkách, zase dáme zpátky. Nevíme, kolik se přihlásí lidí, může se přihlásit 5, 10, 15, to nikdo neví. Takže určitě to neděláme za penězma, ale spíš to děláme v opravdu jako motivaci pro ty, co třeba přemýšlí, jestli jo nebo ne, aby udělali něco se svým životem, se svojí postavou, šli do toho, zkusili to, tak prostě chceme tím tuhletou výhrou motivovat. Samozřejmě, že to je i dobrá reklama pro nás, nebudeme zase si nalhávat, že to děláme jenom... To chci právě říct, jakoby, že chceme jakoby ukázat, že to, co děláme, tak děláme fakt dobře, tak jak prostě zatím si stojíme celou dobu. Samozřejmě máme spoustu odpůrců, ať už to je konkurence, nebo jsou to fakt věční šťouralové, který sami nemají absolutně žádný progres nikdy v životě, prostě jejich tělo se nezměnilo a jakoby radí a to, že to děláme blbě a tak dále. Přitom my máme spoustu spokojených zákazníků. Nedávno si vlastně dělala soutěž o nějaký jídelníček nebo něco, vlastně se mohlo typovat, kolik jich máme, bylo jich tam fakt spousta, ta hodnota byla obrovská. A nemáme sebe menší problém, ty lidi jsou spokojení, protože vidí, že to funguje. A tady tím vlastně prostě chceme si získat nějakou vlastně zpětnou vazbu v podobě fotografií, že opravdu to má nějakou cenu. A i za ty 3 měsíce se dá udělat obrovský kus práce. Určitě bylo to vidět, i už jsme tam ukazovali nějaký progresy, bylo to vidět. Já sám taky jsem v dietě, taky jsem ukazoval nějaký svůj progres, bylo vidět už ten pokrok té diety, ještě ukážu pak konečnou fázi, ale prostě jedná se nám o to, aby jsme ty lidi vyburcovali, aby zase začali něco dělat a samozřejmě to poslouží i nám jako reklama. Takže neváhejte, objednejte a myslím si, že se vám to vyplatí. Samozřejmě to musíte všechno sfotodokumentovat, jak jsem říkal, fotka musí být před a po. Přesně tak. Takže nevím, co k tomu víc dodat. Všichni klienti, ještě samozřejmě garantujeme, s každým garantujeme tu 3měsíční spolupráci, která funguje do dneška. Celou dobu, co jsme to vlastně rozjeli ten projekt, tak vždycky garantujeme 3měsíční spolupráci s každým klientem. Současní klienti vám to můžou potvrdit, na nich málo, že s každým se i telefonicky spojím, doladím věci, když neví něco ve formuláři a tak dále. Potom, když neví, jak připravovat tohle jídlo nebo takhle, nebo chtějí něco nahradit, vždycky jsem k dispozici a vždycky to s nima konzultuju po celou dobu 3 měsíců, dokonce i s některýma přes čáru i přes 3 měsíce. Když si uděláme nějaký, i když to je na dálku, tak kolikrát vznikne nějaký vztah, který nerad ruší, jenom kvůli tomu, že skončili 3 měsíce. Takže opravdu to bereme tak, že to chceme dělat na 100%. Není to tak, že to dělá nějaký program, ale s každým člověkem si dáme tu práci a tu prostě ten čas a vytvoříme každému všechno na míru, aby byl ten člověk co nejvíc spokojený. Přesně tak. Takže to asi všechno si myslím. Určitě. Pravidla jste slyšeli, teďka to je samozřejmě jenom na vás. Já věřím to, že vás určitě bude hodně, kdo chce něco se sebou udělat. Tápete v tom, budeme teda rádi, když se teda obrátíte na nás a máte možnost prostě si zasoutěžit o nějaký takovýhle ceny, takže myslím si, že to je jenom něco jakoby navíc. Jde to jenom o to vyfotit se na začátku a vyfotit se na konci a zkusit to poslat do soutěže. A třeba vás to bude víc jakoby i motivovat. Přesně. Hlavně ta vůle, to je důležitá, samozřejmě to je základ všeho. Jídelníček budete mít přesně na míru, v tom chyba nebude. Takže jediná chyba může vzniknout ve vás a ve vaší vůli. Samozřejmě, kdyby byly ještě nějaké dotazy k té soutěži, všechno to video vlastně bude vyset na Facebooku, takže stačí se pod Facebookem zeptat a vždycky to nějak dáme dohromady, kdyby byly nějaké nejasnosti. Přesně tak, takže sledujte náš web, nebo spíš náš kanál na YouTube Super Trenér. Pak sledujte na kulturistika.com, na supertrener.cz a na Facebooku supertrener.cz. Prostě všude. Jsme všude. Takže
příště asi natočíme zase nějaký jiný videa, máme teďka to docela dost v plánu s Robertem, co spolu budeme točit. Robert pak má nějaký tréninky, možná máme nějaký společný dáno jednou. Já se chci pokusit o nějaký bench press, můj osobní rekord, chtěl bych dát 180 kg, takže to taky se pokusíme natočit. Nevím, jestli to nám zatím jsem to ještě nedal, takže pracuji na tom. Takže když se mi to podaří, tak určitě uděláme nějaký video, prostě nějaký shoty, takže určitě zase sledujte náš kanál a budeme rádi, když prostě zůstanete s námi a budete nám fandit a my uděláme zase všechno pro vás, pokud se nás obrátíte. Takže asi jo, takže mějte se hezky a čau. Taky čau, mějte se.